Ráda bych vám představila dílo Nadeždy Plíškové, které teda oficiálně bez názvu a pochází z roku 1973. Patří tedy mezi drobnou grafiku. V tomto konkrétním případě se jedná o exlibris, neboli knižní značku, která má ve výtvarné kultuře své místo už od raného středověku. Mezi vlastně nejvýznamnější umělce, kteří se v minulosti věnovali právě tvorbě exlibris, můžeme jmenovat Albrechta Dürera, anebo pak v českém prostředí to je například Josef Čapek, nebo František Tichý, či Václav Špála. Nadežda Plíšková patří do generace umělkyň, které vstupují na českou výtvarnou scénu v 60. letech. Zároveň je to generace umělkyň, která jako první po válce mohla začít studovat na vysokých uměleckých školách. A pro tyto umělkyně potom byl takový nejčastější výrazový prostředek právě grafika anebo tvorba objektů. Stejně tak se vlastně těmto disciplínám věnovala i Nadežda Plíšková, která v 50. letech začala studiem oboru grafiky na Akademii výtvarných umění v Praze. Následně tímto oborem a studiem grafiky pokračovala také v zahraničí na univerzitě v Lipsku. Následně se pak vrací zpátky do Čech a studuje obor malby taktéž na AVU v Praze. Její rané dílo je spjato s působením na křižovnické škole čistého humoru bez vtipů a později na přelomu 60. a 70. let také se spolkem Holar, který sdružoval výtvarné grafiky. V tomto období také Nadežda Plíšková potkává svého budoucího muže, Karla Nepraše, se kterým tedy následně má dceru, kterou spolu vychovávají. Právě tyto okolnosti velmi formovaly tvorbu Nadeždy Plíškové, dynamiku a vlastně témata, která se do té její tvorby dále propisovala. Nadežda Plíšková zároveň zastávala v tuto chvíli pozici umělkyně, matky, manželky, ale také ženy, která se starala o domácnost. I proto se v jejím díle můžeme často setkávat s prvky ironického sarkazmu. Pro tuto autorku je také důležitý vztah, který navázala v 60. letech s teoretikem a kritikem uměním Jindřichem Chalupeckým, který se podílel na zviditelňování a propagování žen umělkyň. Poskytoval jim jak teoretické zázemí, tak ale i místa pro prezentaci a v tomto případě především v galerii Václava Špály, kde se s ním i Nadežda Plíšková seznámila. Následně tento vztah mezi nimi fungoval i na částečném dopisování, kde zase umělkyně dostávala určitou reflexi od tohoto teoretika a v tomto případě docházelo trošku kritičtější reflexi, kdy právě Chalupecký Nadeždě Plíškové doporučoval se soustředit převážně na tu svoji grafiku. Vůči čemu měl Chalupecký naopak výtky, bylo její literární dílo, kdy jí Chalupecký už doporučoval v něm nadále nepokračovat, protože velmi často nabýval velmi osobního rázu a mnoho těch poznámek, ať už v poezii nebo v próze, se zabývalo jím vztahem ke Karlu Neprašovi. V její tvorbě je také znatelná inspirace popartovou estetikou, která ale v jejich dílech nabývá trošku jiných rozměrů, ať už po obsahové stránce, kdy jsou témata transformována do kontextu československého prostředí, a nebo také i po materiálové stránce, kdy se autorka musí omezovat do menších formátů v rámci tvorby. Z tohoto tvůrčího období pochází také tato exlibris z roku 1973, které je tvořeno technikou suché jehly a znázorněno na ní je oční víčko, které je spínacím špendlíkem přišpendleno k oku. V rohu také můžeme najít monogram FN, který značí majitele této série exlibris.
Toto dílo bylo darováno do sbírek Muzea umění a designu Benešov Jiřím Šetlíkem. Zastupuje generaci umělkyň druhé poloviny 20. století a zároveň také upozorňuje na tvorbu drobných grafik, mezi nimiž právě můžeme jmenovat exlibris nebo i třeba novoročenky, na kterých v době normalizace velmi často vznikaly velmi zajímavá díla, která by neměla být zapomenuta.